Dnes vás vezmu do roku 1993, abych vám ukázal nebo připomněl hru Chip and Dale Rescue Rangers 2 z konzole NES. Jedná se o hru, která vyšla na této 8-bitové konzoli ve dvou dílech a dnes bych vám rád ukázal druhý díl, který je podle mě i lepší. Hra pod hlavičkou společnosti Capcom a ve spolupráci s Disney vyšla v prosinci roku 1993 v Japonsku, v lednu následujícího roku ve Spojených státech a v půlce roku 1994 pak v Evropě. Stál za ní jako producent Tokuro Fujiwara, který předtím pracoval na hrách jako Mega Man 2 a Ghost and Goblins. Předlohou pro hru je samozřejmě animovaný seriál Chip a Dale, u nás známý více jako Rychlá rota. Správný zásah v tu pravou chvíli má, když přízrak temný svým rejdům šanci dá. Seriál měl 65 dílů, byl z produkce Walta Disneyho a vytvořili ho autoři Ted Stone a Alan Zaslow. Jedná se o 2D side-scrolling hru, kde v roli jednoho z chipmunků postupujete vždy na konec levelu, kde na vás čeká boss. Bohužel při volbě dvou hráčů je vám každému přidělen jeden z chipmunků bez možnosti výběru, za kterého chcete hrát. Váš jediný skill, kromě skákání, je také zvedání předmětů a házení na nepřátele. Najdete zde krabice, míče, betonové kostky a další předměty. Oproti prvnímu dílu zde můžete zvednout i svého spoluhráče a hodit ho dopředu jako projektil. Hra začíná, když chipmunkové zachytí zprávu, že v místní restauraci byla nastražena výbušnina. Když se jim na konci levelu podaří porazit prvního bose, králík přizná, že jedná například z kocoura. Následuje hon na kocoura skrze doky, skladiště, zábavní park až k finálnímu střetnutí. Po proběhnutí levelu následuje boss fight, ve kterém jednou máte proti sobě králíka, pštrosa, přes dinosaura až po robotickou kočku. Průběh souboje je vždy stejný. Nepřítel po vás háže karty, kamenné bloky nebo zde padají krabice a vy je berete a hážete zpět a mezi tím se snažíte vyhnout útoku nebo vražení do nepřítele, který se snaží do vás najet. Boss fight končí, když zasáhnete nepřítele například 8krát, mezi tím, co vy máte pouze 3 srdíčka. Tyto čísla se v pozdějších částech hry samozřejmě mění. Přijetí bylo podle recenzentů v té době spíše kladné. Někdo hře vyčítal příliš snadný průchod, jiní kritizovali podobnost s ostatníma hrama pod hlavičkou Capcom a Disney. Další recenze byly povzdech a přání mít tuto hru i na 16-bitové konzole. Na to nikdy nedošlo a tyto dva díly jsou pouze na konzoli NES. Hra později vyšla v kolekci Disney Afternoon Collection, která obsahuje 6 her, z níž i oba díly Chipa a Dale. A to 18. dubna 2017 pro Windows, PS4 a Xbox One. Já osobně si hru pamatuju, tehdy jako malý kid jsem se v ní nikam nedokázal dostat. Myslím, že jsem stěží viděl aspoň prvního bose. Nicméně, hra je těžká i teď. Na to, že ovládáte postavu jen šipkama a máte dvě tlačítka pro skok a zvednutí a následné hození předmětu, tak vás hra stejně dokáže pěkně potrápit, když máte několik životů na celou hru. Pokud jste video dokoukali, tak vám děkuji a zároveň vás prosím o like a odběr a budu se těšit u dalšího videa z naší videoherní historie.